Prostě tady mi to přijde, jak kdyby byly o rok starší. Hlavně jsou super připravený, teda jako. Jak o rok starší mě přijdou prostě mezi těma. V klidu, srovnaný. Jsi profesionál, no, tak to vidíš. Děti ty tam jsou teda s pivem v ruce, sedí tam a... To je jak Martinkovicí. Jo, úplně stejně. Já si myslím, že jezdí na Formanskou tyhle ty tři zrovna. Podívej se tamhle. Tyho, podívej. Podívej tu hlavu. Nemůžu. A ty se byli ptát, jestli může jít Martin. Ty z nožky nemůžu. Trošku se kope, ale... No tak to je proto, že má prostor. Myslíš, tam je to s tím fialovým, jo? Na hlavě. Ani ta moje takhle teda nechodí opravdu. Tam mám tam tvůj zip. Je zřechta, ani tu palici nezvedne, to je. No. To je super teda. Aha. Jo, luxusně to přijde. Tohle je ta busorka? Já nevím, myslím si, že jo. Co byla třetí? Menší chyba, ale to nic. Co říkám, to nic? Bosorka. To je nějaký ten repulský Nels, nebo co to je? Máma tam Slatinianský a dozadu relief. F pracovník plus lehký. A velký kruh jedenkrát kolem. Na to dostala hodnocení, že zápisu dostala do že se proti přední byli chodit. Tak to hodně. Tak může být krásná byla typová a hodně to stavíme. To bylo prezurák, ne? Ten Jo, čau, ano. Ale dneska jenom na tom, dneska jenom jako na zkoušku, nebo jako už bude chodit do Broumu a zase od září a dneska si tam celá hruba, jenom abych nemusela mít sebou. A na mladýho jsem si domluvila tohoto Janíčku na tomu, protože to jsem taky říkala s tím kočárkem, protože ono je to nebezpečný, že jako nějak. A máš to drahý, budeš si platit telefon. Ale užívejte si to očima a ne přes kameru ten. No je. Ty, kteří tady nejsou, tak mají smůlu. Ty o to přišli, měli přijít. To máme na památku, ty. Fakt? A za kolik má bodů? Tak to gratulujem. Bude nějaká pařba, ne? Aspoň. Bude nějaká pařba. Vlak furt rejpal, víš, jo? Furt rejpal, jo? Já jsem říkal, vy jste ten tak nějak podcenili, co? Jsem naschval, víš? A co vy, kde máte mamku v práci? Co, Marušku? Taky. Nějakou střední příkusy. To je všude teďka, ne? Kompot. Začala Eliška. A když ona pro tu fabriku dechá, ale ona už chtěla jít dneska do práce. Pak si to rozmyslela.
Když začali děti, pak jsem já. Mě to nemá snad ani cenu, ne? Ráno to je lepší, víc, jak by šla do práce, pak by jí to zase seděla, v práci by skuhrala, večer by zase proležela. Teda dohromady radši. Aby. Spíš asi půjdu na záchod. Mně se nelíbí zkusit. To by měli narovnat, co? Si jo? Já jsem zvědavá, co uvidím za video, až mě to pošle vrt. No jo, tak nejlíp, kdyby oblíknu do nějakého županu, aby měla víc kilo na sobě. No. Dobrý.